Vážení televizní diváci, vítám vás v dnešním pořadu Cenokat. Jmenuji se Jarmila Hamplová a dnes v dopoledním vysílání vás budu tímto pořadem provázet jako moderátor. No a co dneska máme tedy k prodeji jako první? Máme tady zde sušák na prádlo, který je tady po mé levé straně. No, sušák na prádlo, co k tomu říct? Všichni víte, jakým způsobem funguje sušák na prádlo. No a pro vás, kteří teda nemáte ještě stále sušičku a třeba z finančních důvodů si ji nemůžete dovolit zakoupit, tak je tady opravdu velmi vhodný tento sušák na prádlo. Proč? Za prvé, protože se na něj vleze hodně prádla, protože je opravdu velmi možný, velký, jakoby úskladný prostor, co se týče prádla, z jeho zavěšení a hlavně je velice lehký a můžete ho uskladnit třeba i pod postel. Velmi jednoduchá manipulace pro každého, takže i když tam třeba dáte povlečení nebo něco opravdu velmi těžkého, pokud třeba si perete do práce, já nevím, nějaké prostě oblečení, které je opravdu těžké, tak se s tím dá velmi lehce manipulovat. Co bych tady u tohoto vyzvedla, ten věšák na prádlo je skvělý v tom, že když třeba máte i málo prostoru u vás doma, že bojujete s každým centimetrem, tak je tady dobré, když si ho takto třeba dáte přímo ke stěně. A teď v ten okamžik já můžu tadyhle si krásně jenom opravdu vyvěsit nebo zavěsit si jenom jakoby jednu stranu. Takže když potřebuju například, jakože nepotřebuju ten zbytek vůbec, protože mám třeba jenom, já nevím, v pračce jenom, já nevím, 2 kila prádla, které by se mi třeba vlezly jenom sem, tak ten věšák se vám nepřeklopí. Není to o tom. Tak, změnili jsme cenu, takže máme tady z 1590 korun, který jsme teda začínali, na 1289 korun. Musím podotknout, Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u dnešního Cenokatu. Ach ano, je tomu doopravdy tak, mé jméno je Jarmilka a tímto pořadem vás dnes budu provázet. Nicméně nemrhejme časem a vrhněme se na náš zcela nový produkt. Já vám ho tady ukážu, jedná se o zcela nový zbytečný sušák na prádlo, přátelé. Když se na něj podíváte, má zelenou barvu. Já vám to tady ukážu, já vám to tady ohnu, vidíte, ono to vrže a ono to za chvilku ji zrezaví, akorát režie to vystřihla tak, že to neslyšíte. Nevrže to nahoře, vrže to i uprostřed, teď se to možná viděli, já vám to tady ohýbám. Je to totálně nepraktické, obludné, nikam to neuskladníte, ani pod postel, ani za skříň, nemá to cenu. Dámy a pánové, tuto cenu nabízíme za 1589 korun, já bych si tento krám však nikdy nekoupila. Tak, já bych vám taky chtěla říct, že tento sušák má kolečka, čili tím jde i pohybovat, to uvidíte teďka za chvilku, já vám to ukážu. Já mám teď tady ještě vidíte, že to fakt vrže, no a teď to tady jde, teď mě to skoro bouchlo do oka, ale nakonec jsem to přežila, já vám to tady teďka pokouším se naštelovat, teďka mi to, skoro mi to spadlo, zase jsem se flákala do toho oka, já jsem ale nemotora, ale nakonec jsem to zvládla, děkuji vám. Tak, teď bych vám to chtěla ukázat, tady ta jedna část, ta má jenom 4 šňůry, čili mně to přijde totálně zbytečná věc a naše cena teda činí 1300 korun plus 220 korun poštovné a balné a vůbec dovolání. Dámy a pánové, já bych si to nekupovala, to je ale jenom moje rada, tento krám si nekupujte a vidíme se u další epizody. Naschledanou.